konečně po dlouhé době u dalšího videa a v dnešním videu bych vám chtěla říct, jakou kosmetiku a všechny takové věci používám na miminko, na Jiříka. A asi bych rovnou teda začala, mám to tady všechno nachystané, tak doufám, že mi to nebude padat. Začala bych přebalováním, takže asi nejdřív na čem přebaluju. Ukázala bych, že jsem si vlastně nakoupila tyhle ty jednorázové přebalovací podložky od značky Linteo, ale mám jakoby, jako těhotná jsem si koupila prostě jeden balík, kde jich je asi 5 nebo 6 tuším. A vůbec je jakoby nevyužívám, nepoužívám je, protože mnohem víc mi vyhovuje vzít normálně plenku. A malý ho přebalovat na plence, protože mi přijde docela i drahý a i mi to přijde takový jako, nevím, tak nějaká ekologie, aby byla, tak mi přijde zbytečný odpad to navíc. Tak, pak, čím přebaluju? Tak teďka je to úplně jiný, teďka používám normálně jednorázové plenky papírové, s tím, že docela ráda mám tyhle sty. Byla happy. Jiřík teda už nosí velikost číslo 4 a teda na těchto plenkách mi vyhovuje, že mi nepřijdou moc jakoby chemický, když si k ním člověk čuchne a nepropouštějí nějak, přijde mi to fajn a celkově dávám přednost jakoby kvalitnějším, dražším plenkám před těma jakoby levnějšíma, protože to se pak to miminko musí neustále převlíkat, protože mu to všude možně protejká a tak. Myslím si, že ty levnější plenky jsou asi lepší pro holčičky, nevím, že třeba jim to tak jako nečůrá na všechny strany. Tak, pak další plenky, co mám hodně ráda, tak jsou tyhle ty Tess Colors Baby. To jsou teda velikost číslo 5, protože to přítel koupil o velikost větší. A ty mám strašně moc ráda, protože se mi na nich líbí, že jsou český. Pak další plenky, které tady mám, a právě že mě strašně překvapilo, že jsou polský, tak jsou tyhle ty pampersky Premium Care. Tady je napsáno vždycky, kde jsou vyrobený, s tím, že několikrát už jsem jim měla, jakoby, že byly třeba vyrobený ve Španělsku. A tady ty zrovna ty velikost číslo 5 jsou vyrobený v Polsku, takže já už bych se znovu nekoupila, i ač vím, že opravdu jako plenky, tak tyhle ty Pampers Premium Care jsou prostě premium. Ale je to zas na úkor toho, že prostě v tom je nějaký gel, který je chemicky vyrobený a já to úplně nepodporuji, tyhle ty věci. A to teda jsem říkala, jak přibalu teďka, když Jiříkovi už je 7 měsíců, ale vlastně celý 6 nedělí jsem přebalovala normálně do těch látkových plenek, protože jsem původně chtěla přebalovat tady do těch, jen to ukážu, jen to tady. Jsou to ty popoliny plenky, je to docela drahý. My jsme jich nakoupili, myslím si, že 7 a že to vyzkoušíme, jaký to je, a hodně jsem tomu fandila, těšila jsem se na to, ale musím říct, že mě to fakt hodně zklamalo, protože strašně dlouho to schne. Jiřík se narodil v červnu, takže vlastně, když jsem sušila červenec, tak to schnulo celý den na balkoně, kde prostě takováhle plenka schne prostě 10-15 minut v těch vedrech a tady to celý den. Takže tohle to pak docela rychle. Ty plenky jsou jakoby, pokud nemáte sušičku, a oni by se ani neměli dělat v sušičce, jakoby sušit, ale jsou docela jakoby ostrý takový na to miminko. No a prostě mnohem víc mi vyhovovalo použít normálně tuhle tu plenku a přesto jsem dala jakoby svrchní kalhotky, než tuhle tu plenku. Ještě vlastně další nevýhoda téhle plenky bylo, že on, jakoby Jiřík se jednou vyčůrá, a hnedka to hlásí, hnedka brečel, že chce přebalit. Takže vlastně jsem třeba za ten den měla plnou pračku těchto plenek, protože oni mají jakoby velký objem, takže se jich tam vešlo pár do té pračky. Za to těchto se třeba do té pračky vejde klidně 60-70. A jenom se to přebalilo. Takže já si myslím, že vlastně tyhle plenky mají fungovat
udělat tak, že to miminko v tom okru prostě necháte. A prostě jí řekl, v tom okru nechce být, takže za mě prostě byly mnohem lepší tyhle sty. A dělala jsem vlastně klasický novorozenecký sklad. To si můžete klidně najít na YouTube, jak se to dělá. A podle toho jsem to dělala. A ještě, co bych k tomu řekla, takže jsem nakoupila tady nejdříve takovýhle. To jsou takový ty lipštácký pleny a jsou s takovým zeleným obalu, je jich tam 10 a stály, myslím si, kolem 270 korun. Jak jde? No a tam bych chtěla upozornit, že tyhle jsou fakt jakoby nic moc. Jo, protože oni se takhle jakoby, nevím, prostě srazej. Nevím, jestli to vidíte, naproti, a je pak z toho jakoby obdélník. Naproti tomu, když jsou tady ty čtvercovky, nevím, já teď nevím, jaký to jsou, to si musíte jakoby sami zjistit nějak, ale tak ty krásně jakoby držej tvar a jsou i měkčí než tyhle sty, takže já co k tomu říkám, tak prostě nedoporučuji ty zelený lipštácký plenky. Další, co potřebujete na přebalování, tak jsou vlhčený ubrousky. Já teďka mám tyhle sty z Lidlu, úplně to není ono, ale prostě Jiřík teďka už nemá tak citlivou pleť, jako když byl úplně maličkej, takže mi to nějak nevadí to na něj používat, jemu to taky nevadí, tak je to fajn, ale vlastně zase celý 6 nedělí jsem používala tyhle ty malý plenečky, který jsem jenom jakoby namočila do vody a otřela jsem od tím zadeček. Nechtěla jsem vůbec na něj dávat nějaký vlhčený ubrousky, protože mi to přijde takový jako plný chemie. A právě chci říct, že v Lidlu prodávají takový jiný vlhčený ubrousky a ty mi fakt jako hodně vyhovujou, ale oni stojí asi 40 korun, si myslím. Jsou fialový, je jich tam 80 a jsou větší než tyhle. A líbí se mi na nich, že jakoby v složení tam je napsáno, že mají jakoby vodu na prvním místě, což má většina vlhčených ubrousků, a na druhém místě mají nějaký aloe, tak se mi na tom líbí, že to je takový přírodní, jakoby ani ta parfumace žádná tam není, takže se mi na tom jakoby líbí právě to, že to je přírodní. Další, co bych řekla, tak jsou věci ohledně koupání, tak já jsem vlastně malýho koupala v heřmánkovém vývaru. Je to vlastně normálně, že koupíte heřmánek, květ třeba v lékárně a vlastně to vylihujete jako čaj a nakonec to naléte do vaničky. Mně to hodně vyhovovalo, protože jsem zase nechtěla používat nějakou chemii. A teďka, co používám, tak jakmile není takový sluníčko, tak Jiřík začal trpět jakoby na atopický ekzém. A tak tam bych hodně chtěla doporučit, a to fakt jako doporučuji, to je úplně super, tady tu ovesnou koupel. Protože fakt to na to pomáhá, dá se asi lžíce do vaničky. Vypadá to teda takhle, je to prostě prášek, je to jakoby nadrcená oves, i to voní normálně jako oves, ale prej to jde i vyrobit doma, že si to jenom jakoby nějak nadrtíte, ale ono to není vůbec drahý, tato celá pixla stojí asi 150 korun nebo něco takového, já už ji tady nějakou dobu mám, tak ty ceny úplně nevím. A takže já to fakt doporučuji, píšou tady na to, že to je přírodní, že to používají i v lázních na různé tyhle kožní problémy a fakt je jakoby super. Za mě úplně nejlepší věc na ten ekzém a ještě co mu do toho dávám do té vaničky, tak mu tam dávám normálně kapičku olivového oleje a on pak je jakoby už promazaný. Jenom bych upozornila, dávajte u toho jakoby pozor, to miminko je pak samozřejmě kluzký, takže prostě v té vaničce pak je potřeba nějaká zvýšená opatrnost. Ale vlastně, když udělám tohle z toho, tak já už to miminko pak nemusím něčím natírat, je krásně jakoby umytý a je teda fakt, že bude mít trošičku masný vlásky. On Jiřík, jak nemá moc vlásku, tak to ještě jakoby není takový problém. No, pak teda asi vás zajímá taková ta běžná kosmetika. Tak, asi bych začala tím, že jak začala zima, tak Jiříkovi se udělali na tvářičkách zase takový jakoby vyrážka nebo něco, nevím, buď to bylo to taková kombinace potníček a ekzému. A já jsem šla do lékárny, ať mi na to něco poradí.
paní říkala, že akorát po mateřský nastoupila teďka jako do lékárny a říkala, že jim nejvíc pomohla klasická indulona modrá a ať mu to jakoby vždycky na noc jakoby promažu. Ta stojí asi 45 korun, tak jsem byla docela ráda, že to nebylo nic drahého a opravdu to na to pomohlo. A v momentě, kdy jsme šli, nebo i teď, když chodíme ven, a když mrzne, s tím, že mu to dávám teďka už běžně, protože nechci, aby to prošlo, myslím si, že do příštího roku to nevydrží, tak mu dávám tady ten krém od Biodermy, a je to nějaký ABC Derm Cold Cream, no a je docela příjemný, hezky voní úplně, myslím si, že tu funkci vlastně ochránit tu pokožku tak splňuje kvalitně, ale myslím si, že to asi všechny krémy, které jsou na to určeny. Takže za mě, já jsem s tím spokojená, ale je asi úplně jedno, jaký použijete. Myslím si, že stál kolem 250 korun. Nechci kecat, protože to bylo na začátku zimy. No, pak tady mám nějaký věci. Koukejte, já jsem dostala strašně moc různých vzorečků, jako v porodnici. Od Bepanthenu, nějaký Linto Baby, Veleda. Úplně jsem to nevyužila, protože jak říkám, tak já na malýho toho moc patlat nechci. A pak, co tady mám na zadeček, co používám, tak tady mám tyhle dva vzorky od sudokrému. Oni toho tam mají tolik, že normálně nám to ještě jako stačí. Nám to ještě stačilo, ještě jsme nemuseli kupovat nový a používám to fakt jenom, když vidím, že třeba malý nějakou dobu spal a jakoby byl pokaděnej, tak když mám pak jakoby červenější zadeček, tak mu to něm natřu, ale to prostě se stane třeba jednou týdně, takže mě zatím prostě stačily ty vzorky. No a stejnou funkci vlastně má tenhle Johnson Baby krém proti opruzeninám. Úplně to funguje na stejný vlastně jakoby bázi, stejně jako sudokrém, to je prostě na bázi zinku. Pak, co tady mám dál, tak jsou vlastně nějaký produkty od Elerka. Tyhle ty a vlastně ty tady mám jenom, protože vlastně to dělá tchýně Elerko, takže nám to jakoby dala, ať to nějak vyzkoušíme s tím, jak říkám prostě, že úplně zatím jsem to na něj nedávala, protože dávám přednostně přírodním věcem, i když tady píšou, že tady je 40% aloe, tady je 30% aloe, ale ještě jsem to neskoušela, až prostě bude větší, tak to na něj využiju moc ráda. No, pak tady mám oleje, koupila jsem tenhle ten, zase to je ožvejkaný, protože je malý, si s tím děsně rád hraje. A pak tenhle jsem dostala vlastně od Segry a oboje to je jakoby dětský olejček, s tím, že strašně ráda to používám jakoby na baby masáže, moc ráda jakoby malýho masíruju mu bříško. A takhle by to teda z tohohle videa bylo všechno. Já jediný, co bych vám ještě chtěla říct, takže bych chtěla natočit nějaký tag nebo prostě nějaký video, kde vám zodpovím na všechny otázky, co se ptáte, tak bych vás poprosila, napište mi je na Facebook do komentářů. Tak nakonec doufám, že se vám video líbilo, doufám, že to nebylo nějak dramaticky dlouhý a těším se u nějakého dalšího videa. Tak se mějte hezky a ahoj!